Perfektní úplně. Fakt super rok, ty vole. Přišel jsem tady, vole, jak Alenka z Říše divů. Kamo, a mám double, vole, takže paráda. Když jsem přicházel do Slavie, tak jsem byl plný očekávání, byl jsem, musím se přiznat, strašně nervózní, ale byl jsem odhodlaný tady uspět a bojovat za tenhle skvělý klub a krásný 3 roky, plný vzpomínek a prostě změnil mi to život, změnil to život mé rodině a nikdy na to nezapomenu a trofeje jsou bonus a prostě já to tady miluju a sedlo si to strašně s klukama, s fanouškama, s trenérama, s lidma v klubu prostě a cítil jsem se tady fakt dobře, cítila se tady dobře moje rodina a přítelkyně. Gól z Nys už je docela dávno, ale určitě to byl jeden z mých nejhezčích a nejdůležitějších gólů tady, ale musím se přiznat, že víc jsem si cenil ty góly, když jsem rozhodl zápas a nebylo jich málo a tohle to asi byly mé, asi budou a jsou mé nejkrásnější vzpomínky, protože všichni ví, že góly jsem střílel rád a že jsem to miloval tady radovat se před fanouškama a takže určitě asi třeba, když si vzpomenu gól v derby a gól z Plzní, když jsem rozhodl zápas, prostě to jsou nezapomenutelné okamžiky, které si budu pamatovat do konce života a moc jsem si tady užil a prostě před tady těma fanouškama to bylo fakt skvělý. Přesně z gólu, který rozhodlo jako zápas, tak není to málo a strašně si toho cením a vždycky jsem se snažil být profesionální, i když jsem třeba nenastupoval v základu, tak prostě vždycky jsem na to hřiště šel prostě s hlavou nahoře a uspět prostě pro Slavii a myslím si, že se to podařilo i proto si myslím, že jsem byl tak cenej a i trenéři si mě strašně vážili všichni v klubu, takže já jsem jim strašně moc vděčný a chtěl bych jim tohle cestou poděkovat všem v klubu, poděkovat trenérům a za to, že mi Slavie otevřela cestu ven a že mi změnila život. Slavie mi dala zkušenost v fotbale a že mě prostě posunula strašně vysoko, posunula do reprezentace, posunula teď vlastně na vysněné angažma, ale musím říct, že jsem tady přicházel jako kluk, úplně vlastně do té doby jsem žil s rodičema a vyspěl jsem i po tady té stránce, teď prostě můžu říct, že jsem připravený na život a strašně si toho vážím, Slavie mi dala prostě do života úplně všechno, takže jsem jí za to moc vděčný a vždycky se sem rád vrátím. Neopouští se to tady lehce, ale jak všichni ví, chtěl jsem si zkusit zahraničí, měl jsem ty ambice a myslím si, že takhle by to i mělo být po odvedené práci, skvěle odvedené práci, prostě zase posunu se někam výš a zkusit si to, takže jsem rád, že to takhle vyšlo a že všechny strany jsou spokojené a nesmírně si toho cením, že jsem mohl být součástí Slavie. Nebude to nic jednoduchého, je to pro mě obrovská změna. Byl jsem celý život v Česku a teď jdu do zahraničí, ale věřím, že se s tím poperu a skromnej asi nebudu. Prostě chci se prosadit, chci vlastně rozhodovat zápasy jak tady, chci bojovat za ten klub a zahrát si Ligu mistrů a určitě vyhrát holandskou ligu. Teď můžu říct, že mi zůstane i stejný číslo, takže sešívaný barvy neměním, takže to je v pořádku. Jsem rád, že se ze Slavy loučím v dobrém a určitě se tady vrátím a budu rád, když budu součástí jednou Slavie.